Severa Itálii, v gostiach u našeho Karolia i semí přemyslovce v Přemyslovice. Tu Čechy s Italiancami vstrečali s netolko na robotě v tom italianskom dvore. No, takže chodili na bagaslužňa li tolko pamalit sa v etot chrám Děv Marii. Takže to potom i Čechy nemnožko gavarili pa italiansky. Na abarot Italianci už je znali i český jazyk, potom už to zdi žili pastajano. I zdi spažalsta na Lívu krypostný je stěný kamen je, za vtory plavný 13. věka častíčno sachranili. I no eti kirpičný je stěný, tak je to rabota 2 roky tomu nazad, potom už to bývší je stěný 17. věka byly v plochých uslovích, to bylo už je dialudí a pásno. I zdi z Gaspara potom v načále tak nazývajemovu mosta. To nie most v pravom slova smysle, ni nad rekoj, ni nad dalinoj. Tam magazínček, kde prodajú miesto je vino, možno i kúpiť butýlku, ja dúmajú, to kutnogorské vino. I pačasta zdes bude miesto vstriečiť, vier ešte zajdem v miesto. Organy Gaspara, je to rabota mastěrsko i z Korona Kutná Hora z začala 20. století, je to mechanizm z začala 20. věka. No, ukrašení a spolu s uločenými angelami, je to rabota mastěrsko jezuitského kaleča, jezuitského seminári. To je to 75. 18. věka. Takový kuriozit je Gaspara, jestli svěštěno služitel gavaril k ľudiam z verchu, z balkončíka, lícom k tomu šachtoru z Kagance, tě šachtora, oni rabotali v serebriáných rudníkách, to šachtor z Kagance, i svěště jedno služitel gavaril k lícu toho šachtora, to vzího bylo prekrásno, slyšno, vše mohli slušat propověď, vzího jasno bylo, no vsegda a tlicá k lícu. I zde normálno lidi stajali to veš, ještě nemakli si děti v srednivěkově, kamejky, kde veruštích byly toľko spolevné 17. staletia. I v etich kamejkách toľko zvěst ustěli, mohli si děti, byli paklaňa psa, vavrémia, vavrazužení, toľko lidí i z melkopamestnou variánstva. Vremení takže přijedžal Karol, jeho semia. I eti kamejky z 19. staletí stěl pozdní gotiky. Jsou hier činkmen i s osou acoustic was very clear, but only from face of clergyman to face of this silver miner, so this pulpit now out of use, out of order. Now in Catholic Church they speak only from the main altar from 1962. To už je i z toho balkončíka. Nikto nekavarí, dobré věk, paka služení. Vzího v katoličeskou cerkvi gavriat tolku ad klávnovo altária z 1906 sacerov koda. So it was space for people from who worked in workshops, people from middle class of society. Here in this corner on the left it was chapel of coiners, on the right it was chapel of miners. To v srednivěkově Gaspara zde z centrální části Sabora byli lidi z středních slojev občestva, lidi, kteří pracovali v mastěrských, měšťanské semí, střední slojev občestva. Zde stále je na úhlu byla kapela Čekanščikov i na pravu kapela Šachtorov.
And for nice photographs, ideal these windows with Art Nouveau style painting by school of Alphonse Mucha, 5.5 centimeters. So it's the beginning of the 20th century, so very good for taking photos. And if you go around Spain water, you can find frescoes, late 16th, 18th. Кутна гора, собор Святой Варвары.